Jako hlavní pediatr MHD vím, že řadu lidí zastávky na znamení děsí. Nechtějí navázat oční kontakt s řidičem. Nebo se stydí, protože mají zakrnělý stopovací palec. A přitom jsou to naprosto zbytečné obavy. Sledujte mě. Viděli jste? Neudělal jsem vůbec nic. A autobus přesto zastavil. A tuhle superschopnost máte naprosto všichni. Protože na zastávkách na znamení nemusíte dávat znamení. Já vím, zní to trochu bláznivě, ale když ve smyku chcete zatočit doleva, taky musíte dát kola doprava. No nic. Vážení cestující, pro nástup do autobusu nemusíte mávat. Stačí stát tak, aby vás řidič viděl. Od července 2024 jsou všechny zastávky autobusů na znamení.